Tak, krásný den, vítám lvy u listopadového výkladu a samozřejmě jsou vítáni i ti, co se zajímají o vaše znamení, o znamení lva. Podstatná může být i Venuše, ascendent nebo měsíc v tomto znamení. Na druhou stranu ptáte se, jak je to s těmi jednotlivými datumy. A občas se setkám i s negativní reakcí. Na druhou stranu, já jsem samozřejmě studovala tradiční astrologii a využívala jsem léta ty aplikace, které jsou samozřejmě velmi užitečné a fungují. Na druhou stranu mi často ty predikce nevycházely a nestalo se ani to, co mi předvídali jiní, i třeba 20 let zkušení astrologové, takže jsem tak jako přemýšlela, jestli má nebo nemá smysl si otvírat tento kanál. A nakonec jsem se rozhodla, že ano, tím spíš, že jsem dostala přístroj, kterým lze fotit noční nebe. A mě to tak nadchlo, že jsem si řekla, že to budu sdílet prostě s vámi, že tím budu prokládat ty výklady, abych vám více přiblížila ty nebeské úkazy. Ale já jsem přitom zjistila, že ty planety jsou úplně jinde. I měsíc, že není v těch znameních, kde by se měl nacházet. A dost mě to samozřejmě překvapilo. A tak jsem začala pátrat, jak je to možné. No a zjistila jsem, že před těma 2 až 5 tisíci lety, když se astrologie vymýšlela, tak oni nedokázali nebo nevěděli o precesi zemské osy. Že se ta osa vlastně, jak je na té zemi, tak ona se jakoby vyklápí a krouží v takových, teď nevím, jestli 20 nebo 40 tisíci letých cyklech. A samozřejmě tím, jak ona se jakoby hýbe a vyklápí, tak se posouvá i ekliptika a náš pohled na ta jednotlivá znamení. A to samozřejmě logicky přenáší i to, že se slunce nachází v jiných, z těch jiných souhvězdích, než jak tomu před těma 2 až 5 tisíci lety bylo. To znamená, já nemůžu fotit nebe, ukazovat Jupiter v Býku, když astrologie tradiční tvrdí, že je v blížencích. No a samozřejmě ten Jupiter bude pozitivně ovlivňovat ty zrozence k tomu datumu odpovídající červnu. Ale není to už, nebo nelze těmto lidem říkat, že jsou to blíženci, protože se narodili, když slunce procházelo souhvězdím Býka. A to má samozřejmě trochu jiné koordináty než ty blíženci. Takže například zatímco tradiční astrologie tvrdí, že Jupiter je v blížencích, a Uran je v Býku, tak ono se děje to, že jak Jupiter, tak Uran je v Býku. Obě dvě tyto planety ovlivňují toto znamení, tedy ovlivňují i část těch lidí, co si říkají blíženci. A samozřejmě to potom asi přináší to, že ne vše, co se vám díky Jupiteru pomůže, tak Uran může krásně zhatit. Během retrográdních pohybů by tomu tak být nemělo. Ta retrogradita nám umožňuje se nějakým způsobem vnitřně změnit pohled na ty změny a přijmout nabídky, které bychom třeba ani v minulosti v nich nezaužovali. A díky tomu, že ta retrogradita ovlivňuje i to naše okolí, tak i to naše okolí může změnit náhled na nás samé. Pozitivním i možná negativním smyslu, ale každopádně vše, co nám ten Uran v minulosti blokoval, házel tak jako ty klacky a měnil a my jsme se museli přizpůsobovat změnám zvnějšku, tak ty změny nyní bychom měli my vytvářet zevnitř, abychom
na ty změny mohli správně reagovat. Zpátky ke lvům, já se omlouvám za tu krátkou 5minutovou vsuvku, ale lvy. 1. listopad. 1. listopadu, já jsem teď zapomněla, co jsem říkala, teď nevím, jestli jsem mluvila o novoluní, když tak si to přeskočte. Ale 1. listopadu tady dojde k novoluní ve vahách. A slunce, vládce vašeho znamení a měsíc v konjunkci s ním se bude nacházet na začátku 3. domu ve znamení vah. A to znamená, že se tady můžete o sobě něco nového dozvědět. 3. dům je dům komunikace, úvah, dohod, domluv, ale také jednání s lidmi, se kterými jsme velmi často v kontaktu, což jsou zejména bratr, sestra, sestřenice, sousedi, ale můžou to být i vaši pracovní kolegové. A ono, když je slunce ve 3. domě, tak přitahuje pozornost k tomu, abyste se dozvěděli něco od svého okolí. A doporučuje se, abyste se snažili být spíše pasivními posluchači, než ti, kdo říkají své názory jako první. A samozřejmě ta energie vám dává i to, abyste se potom vyjádřili vy, abyste mohli říct si svůj názor, ale pokud to budete vy, kdo se tady vyjádří jako první, tak to nemusí být pozitivně přijímáno, protože to novoluní je o přehodnocování mezilidských vztahů a je potřeba být přeci jenom opatrný. A Merkur je při tom začátku listopadu v trigonu na planetu Neptun, takže opravdu je to o komunikaci, dost možná, pokud tady neřešíte majetek, protože Merkur je vládcem vašeho 2. domu, tedy domu vašich hmotných statků, financí, ale také vlastní sebehodnoty, toho, jak vy si sami sebe vážíte. A ryby, Neptun v rybách je reprezentantem vašeho domu kariéry, případně cestování. Pokud vezmeme v potaz pouze 12 domů, tak zkrátka vy se tady máte možnost posunout v těch vztazích tak, abyste z toho vytěžili něco dobrého. Ten Merkur v trigonu na Neptun není nic negativního, je to spíše pozitivní možnost a vy se jakoby budete snažit samozřejmě, abyste nechali dobrý dojem, třetí dům. A tu situaci může komplikovat Mars v opozici na Pluto, který se nachází v sektoru vašeho 6. domu, případně 5. domu, pokud sloučíme dohromady Hadnoše a Štíra. A je to zkrátka o nějakých jakoby každodenních záležitostech. Boj o to, a emoční boj o to, protože Mars v raku je o emocích, o péči o rodinu a vlastně o péči o sebe sama, tak vy si tady zkrátka nebudete chtít asi nechat mluvit do nějakých vašich záležitostí ohledně hmoty, financí, ale i tedy vlastní sebehodnoty a možná se přestanete bavit s někým, kdo si vás tady neváží. To se týká všech znamení, ale u každého to trošičku souvisí s jiným aspektem života. 7.11. se měsíc přesouvá do znamení Střelce a v konjunkci s Plutem to přináší hluboké emoce spojené s vaším sektorem každodenního života, zdraví
je to zdraví tady může nějakým způsobem s vámi korespondovat. A nebude to úplně lehká energie pro většinu z vás, protože se hned den poté Venuše přesouvá do Střelce a Merkur se přesouvá ze Štíra do Hadonoše. To jsou velmi transformativní energie. Venuše ve Střelci je samozřejmě taková veselá, impulzivní, lehkovážná, lehkomyslná, ale bude se blížit do těsného kvadrátu s Neptunem v tom domě vaší kariéry, případně cestování, stěhování. Mnoho lvů se mohlo stěhovat v minulých letech a případně tady můžete řešit opravdu, teď mi říká svoje zdraví. Můžete se i dozvědět nějakou informaci o svém zdraví, která jakoby vám nebude úplně asi příjemná. A vy víte, že tady budete muset nějakým způsobem změnit svůj každodenní rytmus, životní rytmus díky tomu. No a ona, ta Venuše v kvadratuře na Neptun, za sebou přináší takovou touhu představivost toho, co bychom si v životě přáli a co nemáme. A to často přináší i pocity zklamání. A vlastně hned poté 12.11., ale ono už ta energie bude cítit i před tím datumem, zkrátka okolo 12.11., se Merkur dostává do kvadratury se Saturnem. Merkur v Hadonoši v kvadratuře se Saturnem, který je těsně před svým koncem retrográdního pohybu, a u vás tedy 5., 6., 7., 8. dům, u vás to může vyvolat nějakou nevoli z pohledu sdílení majetku s vaším partnerem, případně i celkově nějakou nepříjemnost v oblasti těch partnerských vztahů. A může se jednat o pracovní záležitosti, může se jednat i o nějaké zprávy od vašeho milence, milenky, anebo se to může i týkat dětí. 5. dům je tématem dětí a nejenom té lásky a romantiky. Vás to rozčílí. Ten Merkur v kvadratuře na Saturn přináší takovou energii konfliktů a emočně inteligentní lidé to dokáží zpracovat a konstruktivně přijmout. Rada na tyto dny okolo 12.11. je snažit se emočně nepřijímat ty informace, které k vám přijdou, ale snažit se prakticky a konstruktivně jednat. 15.11. se potom měsíc přesouvá do znamení Berana a v době úplňku bude na 2 stupně od planety Uran, to je téměř v konjunkce, těsná konjunkce, nicméně 53. stupeň úplněk vůči 138. stupni, což je hranice znamení lva, znamená kvadratura. A ten úplněk vy nemusíte prožívat úplně jednoduše. Může vás to opravdu docela zasáhnout. I tím spíš, že se Saturn otáčí 15. a jde už dopředu. A pokud vy jste tady v době té retrogradity byli spíše pasivní a nějakým způsobem jste vnitřně přijímali nějaké změny ohledně vašeho, teď jsem zapomněla, 9. a 10. dům. Ještě jednou. Ano, ohledně ne vaší kariéry, omlouvám se, ale ohledně vašeho partnerského vztahu,
a financí, případně sdílených financí, tak zkrátka vás tady něco nemile překvapí okolo toho 15. listopadu. 8, 9, 10, ano, je to v sektoru vaší kariéry. Ano. A takhle jste si to nepředstavovali zkrátka. A o 2 dny, když se slunce přesune ve vahách do opozice s Uranem, tak to u vás může vyvolat prostě tečku, stopku, konec, to, co tady jste v té minulosti řešili, pravděpodobně v oblasti majetku nebo nějakých svých hodnot a boje o to, abyste si prosadili cokoliv v oblasti tedy majetku, sousedů nebo pracovních vztahů nebo dětí, tak prostě se asi rozhodnete to ukončit, přestat s nějakým způsobem zápasit a budete zkrátka s novým štítem, tlustá čára do nových témat, které se mohou týkat nových lidí okolo vás, společnosti, tak aby už vás ty energie z začátku listopadu nezatěžovaly. Během úplňků se řeší to, co jakoby v tom novoluní mohlo se řešit a 15.11. asi dojde k nějakému konfliktu a bude klid. Vy řeknete, co si myslíte a prostě už budete jakoby vyřešeno. A i přesto, že ten úplněk je v kvadratuře na vaše znamení, tak ty následující dny, kdy se slunce v 18.11. ještě ve vahách dostává do trigonu s Neptunem, tak pro vás to znamená nějaké pozitivní zprávy z pohledu čeho? 10, 9. Stěhování, cestování. Jakoby jste si řekli, já na to kašlu a jedu na dovolenou. Tady se to prostě nepovedlo, já se potřebuji odpočinout. A slunce je nejenom v trigonu na Neptun, což jsou velmi pozitivní vibrace, ale je také v sextilu na planetu Pluto. To je mimochodem vládce vašeho 4. domu, tedy rodiny. A nachází se v sektoru vašich pracovních kolegů, práce, nebo případně dětí, protože pokud bychom sloučili Hadonoše a Štíra, tak se tady jedná o 5. dům, a tedy děti, láska, romantika. Zkrátka vy si budete chtít opravdu hodně ulevit. Zbytek toho listopadu už by měl být v pozitivních energiích. 23. se slunce přesouvá do Štíra a tedy do vašeho sektoru rodiny, blízkých vztahů, se kterými budete chtít nějakým způsobem trávit více času. Takže mě ten konec listopadu hodně jde o tom, že asi pojedete na dovolenou, že si zkrátka budete potřebovat odpočinout. Pojďme na výklad karet. Tak, karty hvězdných kódů. Vesta, rodinný krb. Sluneční bouře. To jsou takové ty konfliktní energie v oblasti partnerství. Mně tady jde, že hodně lvů mohlo v minulých měsících řešit majetkové věci, dost možná opravdu stěhování se někam, ale mohlo to být samozřejmě i o vaší hodnotě, o tom, abyste
získali větší finanční ocenění během tranzitu slunce vaším druhým domem, panou. Péče o sebe a opozice. Planeta Mars v opozici na Pluto. To jsou výzvy zabojovat o to, co vám tady patří, a léčení. Jupiter v sextilu s Chironem může přinést nějaké pozitivní zprávy anebo napravit něco, co ten Chiron tady páchal v sektoru vašeho 9. domu, tedy cestování, stěhování, vyššího vzdělání. Jako kdyby vám tady, pokud studujete nějakou školu, nějaké vyšší vzdělání, tak tady mohli mít opravdu hodně práce to všechno pojmout, pochopit. A možná jste si říkali, jestli vám to stojí za to. Tak, pro vás jsem si vybrala tady ty kartičky. Takže lvy. Lvy a měsíc listopad, výklad karet. Posun. Manifestace vašich požadavků, cílů, přání, vašich darů. Energie rytíře holí. To může být vaše energie toho, že se možná cítíte nedostatečně oceňováni vaším okolím. Rytíř holí je nižší energie, není to král holí, do které byste se rádi dostali. Máte tady oporu a podporu, tady potřebujete podpořit v něčem, co tady v tom životě chcete manifestovat. Ať už z pohledu vztahů nebo pracovních záležitostí. Nová smlouva, možná i nová pracovní smlouva, jak získat více peněz, financí, může se to týkat i komunikace s vaším partnerem, protože zejména mluvíme o manželích, protože velekněz je kartou kontraktu. A je to i kartou kontraktu v manželském svazku. Na druhou stranu v tomto tarotu je to spíš napojení se na své vnitřní vedení, na to plnit tady nějaký záměr. A i je to karta ukončení nějaké lekce, díky které jste se měli posunout. Vy se tady můžete jakoby na začátku toho měsíce při tom novolunní dozvědět nějakou informaci o sobě a buď skončíte nějaký vztah, který vám vůbec nic nedával, s některými lidmi z každodenního kontaktu, a posouváte se dál. Je tady nový začátek, blázen. Ale přesto buď tady máte osobu, která je pouze rytíř holí, a nebo se vy můžete cítit, pokud je to vaše energie, jakože ohnivá energie lva tady je, tak vy se můžete tady cítit zkrátka dostatečně neohodnoceni a cítíte tady manipulaci. Ta energie Pluta v konjunkci s měsícem je také o manipulaci, v tom, že někdo může zneužívat vás jako osobu, aby sám sebe obohatil. A vy to třeba můžete řešit a prostě nechcete už nic takového, takže můžete i třeba podepsat nějaký nový kontrakt, nějakou novou dohodu, nový projekt, kde budete muset prokázat svoje kvality, a těch 5 holí tady je o jakoby manipulativních taktikách, kdy si vy sám, a nemusí to být manipulativní taktiky, může to být zkrátka o tom, že vy tady začnete rozdávat jednotlivé role a pozice. Zkrátka
karty jsou rozdány a ta šachová partie prostě jede. A vy začínáte něco nového. Buď můžete být naštvaní, uražení, že vás tady nikdo neoceňuje tak, jak byste si zasloužili, anebo s tím bláznem opravdu můžete dostat možnost prokázat své kvality a začínáte s nějakým novým projektem, kde máte tady pod sebou podřízené a je tady opora a podpora. 10 mečů. Pokud jsou tady lvy, kteří pokud vlastně nedostanou šanci prokázat to, co si tady představují, tak ukončí nějakou spolupráci. Můžete tady ukončit i vztah, který vás tady vůbec nepodporuje, kde se tady můžete cítit prostě akorát využívání a že mrháte energií na něco, co zkrátka pro vás nemá už žádný smysl. Takže ukončení, pokud tady nedostanete podporu. A můžete tady i dostat možná šanci na nový začátek, díky kterému ukončíte nějaký vztah z minulosti. 8 pentaklů je o pečlivé práci a smrt, takže ano, opravdu nová šance, díky které můžete ukončit cosi nevýhodného a nepříjemného pro vás. Vy se tady vy necítíte plnohodnotně oceňováni. 7 holí, postavit se sám za sebe. A měsíc, podvědomí, ty měsíční cykly novoluní a úplněk 1. a 15. tady budou podstatné. Tady budete moci něco ukončit a znovu začít a pečlivě a správně. Rytíř holí samozřejmě může znamenat i milenecký vztah, kdy jste tady snažili se soustředit na osobu, která ale tady jenom pro vás znamenala někoho, kdo vás nebere vážně. Rytíř holí není někdo, o koho byste se mohli opřít. Je to prostě takový cirkus jedné manéže. A vy o to nestojíte, vy tady prostě chcete oporu a podporu a nejenom rytíře holí. Takže tyto energie můžete v tom listopadu zažívat. Já si ještě vyložím tady na toho rytíře holí. Šestka mincí, vítězství, nový začátek, ďábel. Takže to se mi potvrzuje, že tady máte někoho, kdo vás tady akorát využívá, zneužívá a vy se rozhodnete to skončit, ale až úplně na konci. Protože tady máte oporu už v někom jiným. Jo, takže vy vlastně v průběhu toho listopadu můžete řešit nějaký nový projekt, abyste mohli opustit to, co vám neslouží. Dostáváte tady novou šanci, během úplňku si to vyříkáte, tady ti, co tady plnohodnotně řeknou, že tady vlastně pro vás nemají to správné ohodnocení vašich kvalit, tak vy se s nimi rozloučíte. A začínáte někde něco jiného, co je pro vás vítězstvím a naopak, co vlastně není tady pro vás zátěží, toxickým prostředím, kde vy tady plýtváte svoji energii, když jste doposud mohli mít strach takový vztah nebo pracovní vztah ukončit. A páže mincí, to je nový projekt, nový začátek, který vám pomůže postavit se sám za sebe. Opět po druhé 7 holí, schopnost ukončit něco, co tady není. Hodno vaší energie. Smrt. Prostě konec. Odcházíte. Transformace vztahů na té osobní, ale i pracovní úrovni. Může se to týkat obojí, jak pracovních kontaktů, tak i vašich soukromých. Takže karty lásky a romantických vztahů.
hravost. Tato karta padá velmi často u lidí, kteří jsou ve starším věku a znovu se zamilují a cítí se, jako kdyby jim bylo 20. Může to znamenat i vztah mezi dvěma lidmi, kdy ten jeden je mnohem starší, než jste vy, nebo naopak. A líbánky. Jedete na dovolenou, zkrátka a dobře. A to si myslím, že se bude týkat podle tranzitu, zejména konce listopadu, kdy se tady budete oprošťovat od nějakého toxického vztahu, kde byla pouze závislost, se možná finanční, a dost možná i potkáváte někoho jiného, s kým začínáte nový vztah úplně na novo. Takže lvi, pro vás ten konec listopadu bude velmi pozitivní, když na začátku si tady budete muset nějakým způsobem vybojovat svoje místo na slunci. A nový začátek a konec toho, co vám neslouží. Ono to odpovídá i těm tranzitům, kdy se tady snažíte posunout nová zpráva, nová informace, nová dohoda, nový kontrakt pracovní, ale i nový vztah, ten milenecký. A vy díky tomu můžete ukončit nějakou nepříjemnost, která tady nebyla hodna vaší energie. Abyste se mohli opět postavit sám za sebe. Kouzelná louka rozvíjí talenty, pak tvá louka vykvete. A i tady je loďka, labutí křídla. Někdy je nejlepší nechat všemu volný průběh, ale je tady energie úplňku, kdy vy se toho 15. asi rozloučíte s někým a z nějakých rozbouřených vod prostě jdete do klidu. Labutě jsou spřízněné duše, které vám tady dávají oporu a podporu. A i je ti pomáháno. Ano, to je potvrzení 6 pentaklů. Víra a naděje. Na nic nejsi sám. Nezapomínej na to, že cesta je cíl a záleží, jaký přístup k té cestě si ale zvolíte. A vždy je lepší pozitivním způsobem přistupovat ke všem výzvám, které ten život přináší. Tak lvi, mějte se krásně, jdu vám to poslat a těším se na zpětnou vazbu v komentářích.